Je. Suchý motoj. Je krásný. Je, ale. Je. Škoda, že tady není s náma. Hmm. Tady by se chytil dneska. Sem by se ještě vešel. Sem by se vešel, no. Mu zavoláme, ať přijede. Můžeme, vy. Tak jo. Tak dobrou, Tomášku. Ahoj. Dobrou. Tady děvčata. Máme tady měření. Opět si musíme poměřit tady naše úlovky. No, jak to vypadá, Pavlíku? Řekni to. Já bych řekl, že mám širšího. Bavíme se o kaprech, jo, Pavle? No. Máme tady krásný dublík z rána. Museli jsme rychle připravit focení, takže jsme na chviličku dali do saku. A točení, protože jsme oba byli ze včera úplně vypnutý. Ale... To začíná jezdit, to super, tak se na ně podíváme, jo? Schválně, jestli poznáte, kdo má většího. Já mám teda takovýho blázna, doufám, že... To je krása, co? Šupináče to chytá každý dneska. Nádhera. My máme pěkně jako ve vlaku. Super, krásný šupík. No nic. Vedu 1-0, co se dá dělat? To je naposled. Přijel si na návštěvu jenom. Paráda. Atilka teď vleze do záběru, nevleze. Pojďte, kluci. Pojďte k nám. Pojď, šup, honem. Atilo, Cezar, pojď. Honem, utíkej, běžte. Běž, honem, běž, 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 utíkej. Tak, kulturní vložka za náma. Budeme pokračovat. Dneska vám Pavlík udělá recenzi na čelovku. Na to se těším, protože mluví jako když prochlastal 10 nocí. Belmondo. A ukážeme si nějaký labský návazec. Často se mě ptáte, jaký návazce používám. V době, kdy jsem používal složitý návazce plný kroužků, rovnátek a podobných hloupostí, už jsou dávno pryč. Zjistil jsem, že čím jednodušší návazec, tím je účinnější. Samozřejmě jsou vody, kde musíte trošku jít jinou cestou než všichni rybáři, ale my jsme momentálně na Labi a tady není co vymýšlet.
ukážu vám v rychlosti jenom návazec, který tady používám. Je to úplně obyčejný návazec, háček Muga, stužená šňůrka, kterou vůbec neslíkám, nechávám ji celou. Používám 4 háčky, na to je třeba nezapomenout, tady na Labi je potřeba silnější drátky. Rovnátko, broček, hotovo. Nebudu to omílat, rychle si ho udělám a rovnou vám ho ukážu. Tak to je on, mého srdce šampion. Moje oblíbená montáž na labské proudy. Obyčejnej návazec na panáka, zhruba 25 cm dlouhej. Pár omotů okolo háčku, co víc si přát, jednoznačná zbraň. Pájo, ty jsi si ho uříz. No. Ten je ale pěknej. Já už ho nepotřebuju, tak jsem si ho uříz a tady Martinovi to naservíruju. Ty jsi tak šikovnej. Pořádně mi ho propeč toho tvýho hombano. Tam nejsou žádný zbytky. Bůh ví, kde to všude bylo. Chudák žaloudek. Bůh ví, kde to všude bylo. No. Ty jsou nejedno. Ah. Pěknej. A je i v pozici. Ve slavný pozici. Druhá ryba, není to ten největší, opět ten nejmenší, snad to tady plave. Já budu celý rok chytat vatky, přijde Martin a já budu mít samý takovýhle lojzy. Ale hele, spokojený. Dohnal to šířkou aspoň, hele, vypadá na 25. Minimálně. Ale pěkný, hele, na pankáče. Pěkná rybka. A domluvím dole, ať začnou žrát. Byla bída dneska od rána, druhá ryba teprve. Jsi stejně chrápal celou dobu. Rýmička zasáhla, pavlíčka. Tak jo, pustíme ho a jdem do nich. Ale už se zase stmívá, kámo. Už se krásně stmívá.
za chvíli přijde tma. Překvapivě. Překvapivě. Ano. Ale oproti včerejšku se dneska parádně ukazují ryby, protože se zásadně změnilo počasí. Nefouká vítr, je úplně klidno. Že já věřím tomu, že dneska to bude bombice. Noční jezdec. Už je to tady. A dobrá jízdička. Pájo, dobrý no, palba. Pájo si šel udělat něco k jídlu, odejde no. A tšš, palba hned. Jsem si dal páreček pěkně. Skupánička. Vypadá to dobře. Tady, co skupánička no. Tady? Ne. Ne? Jahodička. S pepříčkem. Jo, takový. Takový blivaj jsou oni. Je to furt stejný se mnou. Vždyť víš, že tu jahodu mám rád. Ale zatím to vypadá, jeví se to dobře, jako. No, právě, no. Myslím, ta ryba. Jo, no, právě. No, právě. Pro tebe smutný příběh, no. Teda z brzdy si bral, když tady nebyl. Jo, to říká jo, každý. Jo, dobrý, hele. Dobrý. Říkám, osmička. Packa to není, ale dobrý. Tam někde je Pavlíku tam. Podběrák. Takový ukázku. Asi málo honím. Musí zabrat koupelně, no. Asi jo. Nestačí jenom mačka čampon. Jak tam svítí ta bobka. Yes! Jo. Spokojenej. Nádhra, počkej, já to vypnu. Nádhra. Já ti tam hned takhle čutnu. 2-2. 2-2 Pavlíčku, můj milovaný. A zase většího. O trošku jenom. Tak po 18. Ne. To ne. Ne, to je podobné jako prvé se mě. Bude možná ten samý. To je blbec. Jdu plavit s podběrákem. Jsem už tak blízko. Ale, ten by neutek. Ajajaj. Takhle školácky si to tam utne. Ajajaj. Ježiš, co pomyslím proved. My god. Návazeček, který jsem vám ukazoval. Rádo. Ale jak to zdemoloval, ten brnec. Ty vole. Dobře on. Podívej se, co udělal zase. To máš za to. Ten kár. Karamba. Se tady směješ, tak ti to... No ale pěkně to napálil to napálil do sítě. Škoda. Rychle pryč. Já to naposled musel vystříhávat. Jo? Hmm. Aj. To nechceš. Už to mám jak sejto na to. Na makaróny. Pozor. Je tam! Ty krásu, kámo. To právě jsme podebrali s Martinem kapra. Chceme to natočit a vystřelil mi taky. Ty krásu. To není možný. To jsou bomby tady dneska. Jsi to říkal? No. Že to bejzda. Doufám, že bude malej. Ježiš, ten třepe hlavou. No nic, tak já si do se lehnu. Já jsem ho neviděl, no. To je o ničem. To je půzák, ty. Půzuje, když to... Mám ranní office. Dala se banán, no. Zaber, pájo. Jak zase? Já dvakrát jahoda. Já třikrát banán. Necpí se mi... Třikrát, jo? A nebo máš to třetího. Se počítají tlouštiny, nebo co? Třikrát. Lisce a dva šupíky. Teďka nevím. Cože? No ráno, liště. Ještě nemáš, ne? Třetí rybu. Ty počkej, ty už, no ty už si počítáš, když ti není na břehu, jo? Jo, také ty to máš. Aha, no tak to já mám 8 ryb už dneska. Oni jeli okolo, víš? To nechce se dát? Hm. 60, viď, jak bojuje. To víš? To bude televize. Ty už do toho dávají všechno. Tyhle starý ryby. To televize.
Ty vole, kde je? Jsou v něj kousek od té vody. Oh, to tam má 60 kilo. To je 60 kilo. Co v něj od té vody? Osobáček, zase vysok. Ty krás, je to možný, to je takový chřípek. Zase takový žít. To je pěkný a široký, jaký zrcadlo hezký. No. Koala, koala. Zdraví tě, koala. Mama mi říkala. Nechoď s Jandíkem na ryby. Nechoď s tím Jandíkem. Vyžerou tě z pískovny. Kde chytli určitě hovínko. Ale. A my máme nachytáno. No, co je? Největší jak tvůj. Ale prosím tě, jsi ještě nevyndal. Na kilo. Jo, takhle. A dobrá ta televize, pěkná výška. Jau. A kam na asfalt? No tak to je lisec, tomu to nevadí, tomu nemůžu vypadnout žádný šupiny. Tamhle mám box. Pěknej. Tamu ten je dobrý. To je dobrý. Krásná ryba. Pěknej tu krásu. Za nějakých 10-15 let bude mít i 20 třeba. No. Huga čaga, huga, huga, huga čaga, huga, huga, huga čaga. Kapři budou všude tady, my jsme tady, taky s vámi. Nebáze. Mám trošku strach, mu to je zdra. A kdo vede zase? Objektivně, pane. Hezký, viď? Krásný. Podívej, koženák. Co mi ho schoval? To bylo zlý. Já se všem omlouvám, tak ještě ne. Objektivně vede kdo? Máťa, zase Máťa. Výjimečně. Pěknej. No. Nádherný ryby, máme radost, protože to jezdí a to my potřebujeme. Ano. Ještě, že jsme nejeli do pískovny, že tam určitě chytí prd. A my tady máme takový krásný děla. Takový krásný rybičky. Yes. Ale mně to vypadá, když to pitlujeme, vždycky double. No bohužel, já jsem ho do pytle samozřejmě na chvíli dal, protože byl záběr na druhý prut. A nechtěl jsem ho nechat tady chudáka na suchu. Ale je nádherný, mám radost. Tvůj taky pájo, ty šikovnej, fakt. Fuj, ne. Fuj, teď budu smrdět, promiň. Ne, už ne. Promiň, ty můj lisáčku. Budu smrdět. Já, že kdyby si vonil. Ahoj, od firmy Giant Fishing jsme dostali na otestování jich novou čelovku. Já už ji používám měsíc a jsem naprosto spokojený. Co bych vyzvihl je zoomový světlo, kdy si můžete nastavit velký kužel nebo malý kužel. Další parádní věcí je zelené světlo, USB nabíjení, neřešíte baterky a úplně bombastická věc, pohybový senzor. Jo, pohybový senzor funguje jenom na bílé světlo, ne na zelené, to zdůrazňuju. Jinak super pásek, neklouže, neškrtí, parádně to sedí na hlavě, takže za mě super a nezbývá mi nic jinýho říct, než abyste ji vyzkoušeli a mějte se. Ahoj!
Nazdár. Nazdár. Co ty tady děláš? Jsem šel okolo, tak jsem vám něco přivezl. To jsem prošel spodem. Já bych se tě přivezla ta porta. Ne, ne. Ne, jo, co jsi tam to přines? Pěkně, děkujeme, dík, čau. Tak zdar. Tak zase můžeš tak čau, jít. Čau, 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 čau. Co to máš? Ty fakt jdeš hned, jo? Pojď si senu ke mně, Paul. Pojď, ať si taky ve videu, Paul. No zdar! No a ty to nebudeš jíst, že ne? Já jsem sněd už půlku cestou. A nějak jsi vyrost, ale od minulého roku. Jsi skoro vysoký jak já. Veděli furt stejně. Jo. Víš, když klacek suší, držky pučí. Ty, aby se mi do rána taky neudělal. A to je to kouzlo, co my dokážeme. Máme tady návštěvu. A co nám přišel ukázat? Pořádnou rybu. Patácku. Skoro. Říkal Pájo, ale Tomáš má super šupináče, krásnýho. Myslím si tak 10 plus je určitě. Ale Pavel, zase. Luxusního lisáčko. Zase lisáč. Já čekám na to řádkače. Tak ho ukažte, kluci, ukažte. Já taky. Já zase nic, mě to tam jenom pípá. Mě to vzala loď před chvilkou. Před chvíli byl super ohňostroj. A jsem šťastný tady. Myslím si, že vstanu ráno v 8, zbalím to a pojedu odsaď do Řiťky. Pojď. Ale klukům gratuluju. Pojedeme spolu. Už mě skoro dohánějí, ale oni ještě neví, že já do půlnoci chytnu sele. Když ne, tak to vystříhnu. Super, kluci. Paráda. No. Já jedu v listcích dneska. Já nevidím. O komuráky ne. Poslední ráno a já už mám konečně šupináče. Dneska jsem sice zaspal, ale za to to stálo. Já myslím, že největší ryba moje, nevím, jestli se Martinkovi ještě něco povede ráno. Už asi ne. Ale já už mám splněno a můžu jet v klidu domů.
parádní bombardák. Nabombenej. Takovýhle souboj jsem si dlouho tady neužil. Fakt super. Díky ti. OK, poslední ryba výpravy. Už se s váma budeme loučit. Stačilo. Pavlík mě tady rozmáznul. Je to smutný, ale stalo se to. Ale nevadí. Já mu to brzo vrátím. Ale podařila se Pavlovi chytit nádherná ryba. To je moje první parma v životě. Nikdy v životě jsem parmu nechyt. A ne takovou krásnou. 18 metrů, krásná ryba, nádherná podívaná. Jak tohle někdo může sežrat, nechápem. Krásná. No nic, mějte se krásně, skládejte básně a brzy se zase uvidíme. Pavlíku, rozluč se. Tak za chvíli, zase čau. Pa. Everybody feel it, come around with round with round. Everybody feel it, come around with round with round. Everybody feel it, come around with round with round. Everybody feel it, come around with round with round. Everybody round with round with round. Round the round.